Hra, takže tady máme podle výrazně, že mužský zhledáme třeba nějaký divočí display vlasama, jak tam byl. No. Protože mají to, ale takže dáme třeba buď to rváče, skutečně paličaty, ale někdo ho jen tak rychle neporazí. Padeokrát útočí ze zadu, umí se zručně vyhnout útokům, tak těch nevydrží mnoho, proto jsou jeho dobré promyslené útoky ještě tvrdší. Já se nám asi padou, abych měl barvy, takže jdeme na to. Dva jméno, budeme se třeba jmenovat Game. Jo. Takže mám tady, vítej ve hře Good Game Gangster. Chceš menší pomoc na začátek, čeká na tebe taky dneska odměna. Takže, ale nevím, jestli pomoct, jak jsem to bude jednou hrál, takže nepotřebuji pomoc. Jestli potřebuješ další pomoc, můžeš mě najít v menu pomoci. Menu pomoci pod názvem tutoriál. Zkus se rozhlédnout, je toho tady ještě hodně k objevování. A teď už hodně zábavy u hry Good Game Gangster. Jo, dobrý. Máme to. Tady dáme nějakou tu, tady máte za jedno a ty mozky sbíráte. Tři mozky, 3, 1 a si dáme toto. Ty fůdky, takže a tak jemu. Tady dobrá, která je 6,5. Takže maximální škody má velký. Ale mi na něj tady to zbytečně budu trácet zlatou doma cenu. Zvyšuje šanci na zásah a zbytečku. Takže když po někdo poradí dámy, tak ten si nedám. Hotovo, takže to je takový hodně krátký. To nevadí. No, dobrý, okej. Trošku slaví. Tady XP postup dalšího level 2. Tři máme. To tam nechápu, kolik potřebujeme dalšího levelu. Mám nějakou zbraň, že další? Ne, není. Takže mám 3 mozky. Je to na minutu. To je duely, že tam můžete mít takový tyčinku. Ale splňu kody, tak to bude mít za chvíli. A vyhrají proti policii. No, taky bude trvat asi tak dlouho to bude. Tak 5 levelů? Ne, tak ne. Tak ty rodiny, to je něco chce. Ten. Musím tak minutku. Cínem. Ten. Takže se bude bum vám. Takže máme
4, za 7. Ale zase ta zbraňka. Na 2 minuty. Takže to je nám k ničemu. Takže tu ani potřebovat nemůžu. Sakra, jak se posunu. Takže budu dělat můj majetek. Dělej. Se krásně pomáhá. Jsou zbraní. Kiox. Takže. Tak to taky neměli. Špagety s kečupem, co uvidíš. Máme to tak, jak máme, si dáme špagetu a kečupu. Je to může vlastně úplně zadara. Teď budeme si vzít odolnost, to neví, kriticky zase to měst. Kriticky zase zasilování snižuje šanci na kritický zasah soupeře. A odolnost ovlivňuje šance kritického zasahu. Takže já bych dal kolik? Tady nebo moc. Ano, to je jedno. Mamut výkol. Výkol, ne? Teď level, máme to. A to jsme teď. To už mi to dovolí. Takže co tady máme? Splň úkol a získají svůj vyhrají 3 duely, jo, tak to může zastavit dosáhní kontrolního bodu 2 v souboji o přežití, jo. Potom, tak to nic, já nebudu, ale to takže jdeme na toto, těle, tak. Mám to mi budu dávat, takže to stojí hodně, prostě, takže já si myslím, že to určitě nedáme, 4 taky ne, nedobře, jo, takže vyšlo, jakýkoliv dělo, no je, nemáš, vyšlo, kolik mě uberou.